Čau. V dnešním videu se podíváme, jak vázat nejběžnější a přitom jednu z nejpevnějších rybářských smyček. Je to základní uzel, rozhodně si ho doma procvičte. Jako rybáři budete často vázat smyčky. Tak, aby vám smyčka držela, je potřeba zvládnout výborně uzel. Přiložíte vlasec k sobě a začnete vázat, jako kdyby obyčejný uzel. Překřížíte. Nyní tuto dvojici vlasců jednou otočíte kolem dokola, čímž vám tady vznikne taková jakoby vánočka a provléknete smyčku očkem. Při utahování vám vlasec musí udělat takovouhle osmičku. Podle toho se uzel jmenuje osmičkový. Dotáhnete, výborně drží. Ukážeme si to ještě jednou. Uděláme si očko, přeložíme přes zdvojený vlasec na spodku, jednou zdvojený vlasec překroutíme a vzniklým očkem protáhneme naší smyčku. Při utahování vidíme osmičku nebo preclík. Perfektně držící smyčka. Věřím, že žádnou jinou nebudete muset nikdy uvazovat. Už umíte navázat háčky, teď už umíte navázat i smyčku. Brzo vyrazíte k vodě. Uvidíme se příště.